Dobrý den, jmenuji se Hana Procházková. Dobrý den, já jsem Honza Štěpánek. A už několik let pracujeme v oblasti nemovitostí. Rádi bychom vám nabídli ocenění vaší nemovitosti zdarma. Dozvíte se, jaká je reálná tržní cena. A poradíme vám se vším, co vás bude ohledně prodeje vaší nemovitosti zajímat. Dozvíte se, na co při prodeji nemovitosti nezapomenout a co všechno vás čeká. Tato služba je opravdu zdarma. A proč zdarma? Pokud se vám bude líbit, jak pracujeme, můžete pak nemovitost prodat s naší pomocí. To bude odměna pro nás. Jedinou podmínkou, abychom mohli tržní cenu stanovit co nejpřesněji, je potkat se a nemovitost si osobně prohlédnout. Z této schůzky vám však nevyplývá žádný závazek. Pokud se pro spolupráci s námi při prodeji vaší nemovitosti rozhodnete, ušetříme vám spoustu času a starostí a vaši nemovitost prodáme dobře, bezpečně a za co nejvyšší možnou cenu. Zavolejte nám anebo napište. Rádi vám poskytneme více informací.